Já vás zdravím u dalšího videozpravodaje tady od nás z Ratíškovic. Nastal podzim, ale během podzimu se toho v Ratíškovicích děje poměrně hodně. A to zvlášť kulturních akcí. Měli jsme tady zajímavou přednášku od pana doktora Dvořáka. Ratíškovská školka u Jezérka oslovila svých 70 let a vrchol sezóny v Ratíškovicích jsou tradiční krojované hody. Přišly zástupy krojovaných a za to jim patří obrovský dík. Ale také chci samozřejmě poděkovat Stárkovi, Stárce, celé jejich rodině a vůbec všem, kteří se o hody postarali. Ale pořád tady máme i další naše velké stavby. Probíhá dokončování chodníků na ulici Dědina a začala velká stavba, a to rekonstrukce propustku na Zbrodku. Jak říkáme my v Ratíškovicích, na našem mostku. Pojďme se na tyto akce teďka podívat. Velký sál spolkového domu praskal ve švech. Mudr Marek Dvořák, lékař urgentní medicíny a osobnost roku, přijel do Ratíškovic mluvit o první pomoci. S energií, humorem i obrovskou zkušeností. Připomněl, že zachránit život může každý. Stačí klid, odvaha a první minuta, která rozhoduje. Mateřská škola u Jezérka slaví krásných 70 let. Zahradní slavnost přilákala spoustu lidí, od bývalých zaměstnanců až po dnešní děti s rodiči. Místo, kde vyrůstaly generace ratíškovických dětí, zůstává plné smíchu, her a laskavých vzpomínek. Děkujeme všem, kteří školku po desetiletí tvořili, opečovávali a zachovali její kouzlo pro další generace. Již tradiční beseda u cymbálů otevřela ratíškovické hody. Cymbálová muzika Petra Šrahulka rozespívala i roztančila celý spolkový dům. Stejně jako v minulých letech přišlo spoustu lidí a všichni si užili večer plný slováckého veselí a přátelské nálady. Naše ulice ožily kroji, muzikou a veselím. Stárci, chasa i kapela vytvořili průvod plný barvy a tradice. Všichni přišli až ke spolkovému domu, kde pan starosta slavnostně povolil hody. A pak už se tančilo a zpívalo za doprovodu dechové hudby Miločanka, jejíž tóny rozezněly celý sál spolkového domu. Ratíškovické hody tradičně zakončil hodový turnaj v Kopané. Letos zvítězil tým AC Kutloch, který ve finále porazil Bumbes. Hody tak skončily ve sportovním duchu a všichni se už těšíme na příští hody v roce 2026. Naši seniori jsou aktivní po celý rok a klub seniorů s 350 členy patří k největším a nejživějším organizacím v obci. Na jejich pravidelných schůzích se probírá vše důležité a k tomu patří i smích, zábava a příjemné chvíle s přáteli. Pokračuje výstavba chodníků na ulici Dědina. Aktuálně se dláždí úsek v okolí zdravotního střediska. Stavba postupuje kolem bytového domu až ke kostelu a pomalu se blíží ke svému dokončení. Na konci září došlo k uzavření ulice Zbrodek z důvodu rekonstrukce propustku. Stávající propustek bude kompletně odstraněn a na jeho místě vznikne nový. Nezapomnělo se ani na lesopark. Na dětském hřišti se postupně doplňuje nový mobiliář, odpadkové koše, stoly a lavičky. Cílem je vytvořit co největší pohodlí pro všechny návštěvníky tohoto oblíbeného a krásného místa. A tím se náš videozpravodaj pomalu uzavírá. Těšíme se s vámi na setkání na Lampionovém průvodu, který každoročně rozsvítí naše ulice světýlky a příjemnou náladou. Přejeme vám klidný a krásný dušičkový čas. Čas vzpomínek a podzimního pokoje. Naschledanou.